Ahoj, já jsem Nosík a vás vítám na modovaném serveru Cube Life a Cube Life in the Woods na modpacku Life in the Woods. Au, au, nebo na modpacku Cube Life in the Woods, protože je to trošku předělaný ještě. A je to převzatý z Life in the Woods. Takže všechny mody a všechno budete mít v popisku videa. Jako obvykle budete tam mít dokonce i seznam členů komunity Cube Life, odkazy na všech jejich kanály. Konkrétně je to Beliar, Erol, Feťáček, Fistí, Gordy, Jirka, Král, Johnny D, Jedido, Miro, Morgon, Pedro, Roupík, Skleny, Zombie. A na mě tam asi ani odkaz dávat nebudu. A doufám, že Jodino neschodí teďka server. A jak vidíte, tak je to celkem teďka hodně mobů tu je. A skeletoni střílejí docela na dálku, jak si můžete všimnout. Tam je taky jeden. Tady je... Tam, au! Ach jo, au, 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 já nechci umřít, prosím. Já jsem ještě... Neumřel tady, tak bych nerad umřel. Já to mám hodně předtočenýho a nebo mám toho dost natočenýho, jak jsem přežíval. Jsem strašně vyukaný ze všeho, co tady je, protože je to můj první modpack, co jsem, nebo co jsem kdy hrál. Není to zase tak moc technický modpack, je to víc, víc tolik, nebo je to víc bloků, se kterými se dá spíš stavět. A tak je to spíš taková rozšířená vanila podle mě. A... Budeš střílet? Nebudeš? Nejlepší, když takhle můžete se schovat za tu trávu. Jom. Jom. Au, co? já jsem tady už totiž něco dělal, teda jsem to sem chtěl říct. A rozplýval jsem se nad všema těma věcma, co tady jsou nový a úplně je a tohle neznám. Takže pokud jste v modech nějak profesionální nebo vyznáte se v nich, tak mi prosím odpusťte mou neznalost a to, že nějakou chvilku mi bude trvat, než si zvyknu na pár těch věcí. Až vyjde 1.8, tak bude normálně klasický vanilla server. Tohle je zatím dočasný řešení, protože se nám nechtělo čekat až do podzimu na 1.8, tak budeme zatím hrát tady toto. Tamhle bych měl mít ještě někde boomerang. A ten jsme si vyrobili s Morgim, tak já vám pustím takový krátký klip a potom uvidíme, co dál. Čau, Morgi. Čau. Čau, čau, Morgi. Jo. Morgon za mnou přišel s obchodní nabídkou. Obchodní nabídko. Já nevím, co za to chceš. A ona ani neví, že po něm něco chci. No, nevím vůbec. Jako mám tady nějaký smetí, ti možná tak řeknu. Kolik potřebuješ těch bird saplingů? Hodně. Já mám sedm. Strašně moc. Stačí ti Sedm. jeden? Tak minimálně tři. Okay. Tak já ti dám klidně všech šest. Akorát jeden si tu nechám. Takže OK. šest. A co máš? Co nabízíš? Takže. Co to je? Počkej, já jsem si měl... Já si uklidím věci a kouknu se, co všechno to je. Bordel. To je všechno, co mám v inventáři, Co to je za aktuálně. katanu, sakra? Je katana. To se dá získat taky, jo. No. Sedm železa. Jenom 13 železa. Jak je to? Já víc toho nemám. Já jsem chudej. Aktuálně. Koton. Bavlna, jo? Máš bavlnu. Co? Bavlník, no. Můžu něco vyzkoušet? Můžeš, no. Kolik to ubralo? Jeden a půl. 1,5, jo. A tak speed plus 6, to jako mlátí rychlejš, nebo? No, akorát, že to nedal žádný knockback. Koukám, no. Zkusím znovu hitnout. Takže prostě kdybych takhle přišel a... LOL. Jako dal jsem celkem. To chci.
Akorát to dává jenom 2 damage, no. No má málo, no. Kolik? Lepší už asi nejde udělat, myslím. Jo, tak to má o 3 méně než to, než Je to meč. slabší, no. Když počkej, dá se udělat diamondová No a ten. pod... co je nejlepší? Nevím. Já teďka jsem poprvé, že se nějak koukal na to, co se tu dá všechno vyrobit. Ačkat, sword, ne, katana. Jo, tak jenom diamond ty nejlepší se dá vyrobit. A to má attack damage 4, to je stejný jako stone match. No, a já koukám, že ta zlatá je lepší. Ne, není, protože má attack damage asi. Ale to... Zdá se ten knockback. Dá se na to dát třeba sharpness? Dá se to enchantovat? Jo, tak to netuším, ale asi jo, podle mě. Hej, ty normálně máš... Kde jsi vzal vajíčka? To jde do někde to vzal. Lol. Okay. Dělal jsi to nějakou. Děkuji. Jenom tři, jo. Dobře no, co tu katanu. A jak se to Ježiš. vyrábí, nevíš? Počkej, já se kouknu. Je to lehký. Jako kdybys dělal normální Jo. meč, jak raději jinak trochu, no. Koukám. Na šikmo. To chci. Ty udělej, no, potom. Až najdeš diamanty třeba, nebo Ať něco. počkej, boomerang se dá Když tedy dělat, jo? nemáš. Dáno. Dřevo. Počkej, dřevo, cobblestone. To chci. Teď akorát nevím, jak to bylo. Takhle, dřevo a cobblestone. To je taky jeden. Tě vydám jeden. Smůla, ne? Co se s tím dá dělat? Házet. Au! Au! Kolik to dává? Jo, 3. Počkej. Au! Já nechci umřít, ale jo, jako. To dává hodně, nebo? No, já spíš se mi nedoplňuje HPčka. Aha. Blueberry, to se dá, co se dá dělat s těma blueberries? Je, proč se to nevrátilo? Protože jsi to hodil do země. Asi. Au, mě to trefilo do hlavy ještě. Okay. Au. Mně se to nechce vrátit, ty děti. Zaseknu zemi. Ne, teďka jsem to sebral. Promiň. Vůbec jsem si... Fight. Tak nic. Ale Jasně, vedle. to je dobrý, to je dobrý. Já se pak budu muset Kolik ti to kouknout. ubere? Co to Co je? musíš trefit, ale. Ale tohle tě je úplně mimo. Tři mi to dalo. Jo, no. Katana. Ty jo. Třeba Diamondový má lepší ten? Ne. Taky jak se píše boomerang. To je jenom tady ten. To není diamondový, lol. Daj, Asi teda, James. počkej. Já jsem myslel, že jich je víc. Jo, je? Jo? Diamond boomerang. Fakt? A jo, lol. Počkat. Tak to vyzkouším. Jako ne, že mám diamanty, jo, ale... Schválně, kolik ti to bere, jo? 1,5. To je ironový. Kolik to má použití F3H? 125, okej. Okay. Tak jsem Mňam, všechno. mňam, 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 mňam. Hele, tak děkuju. Já taky A děkuju. uvidíme se zase někdy. Jo. Jo, čau čau. Okej. Okay. Měj se, ahoj. Mohli jste vidět, že náš první obchod na serveru šel úplně bez problému, hladce. Přinesli jsme si sem ještě kravičky, takže si je potom můžeme rozmnožit. Máme strašně moc věcí, sídů a tak všechno. A to máme tentokrát zase od Beliara. A společně s Beliarem jsme si vytvořili tady ty taštičky, batohy, takže v nich si můžete prostě do nich si můžete dávat různé věci. A vytvořili jsme si tady ten malej a my jsme si vytvořili tady ten velký. Tak se můžete podívat ještě na tenhle klip a dejte mi když tak potom vědět, jestli chcete, abych to natáčel nějak přímo za sebou, anebo stačí, že vám dám vědět o tom, že jsem něco dělal a potom vám pustím nějaký klip, jestli se vám to takhle líbí. A ten klip je docela dlouhý, tak už se
asi neuvidíme a užijte si zbytek videa a mějte se pěkně. Ahoj. Chceš 350, 350? Ještě jsem na cestě. Tvoj. Čau byli, čau byli. Jo, zlákl jsi se? Úplně takový růžový najednou bandit. Ty jsi ma neviděl. Ne, já jsem koukal po těch krávách tam. Je, a máš to natočené? Jo. Že by som si to pozrel, že či jsi ma fakt neviděl. Ne, já jsem koukal fakt jinam. Že říkám čau byli. Ty to snad ještě nemáš zapilý. Čo? Ty to snad ještě nemáš zapilý. Ne. Sakra. Počkej, jak si lehnu. Takhle. Já to nevím z jednoho místa, já se musím rozběhnout za šprintem. To máš na co trolo? Já to mám na... Grab mám na mouse button. 5. A... Na shiftě mám normálně to čupeně. Ok, tak si to zapni. Už to nevíš, jako tady na tebe koukáme, které ležíš na zemi. A všichni Dobre. Taky. Čau, Beli. Ahoj. Je. Počkej, tak já už to rovno zapním. Tak. Čo byli? Ahoj, já tam potom dotočím něče. My jsme jako se rozhodli s Beliárem, že... Co děláš? Dárky rás. Já sbírám všechno, já jsem totiž chudej. Co tam máš, banány, co to... Dá se to jíst? Nevím, ano, ale radši si to nechaj na sapling. Okay, keď spojíš jungle sapling s týmto, tak z toho máš potom banánový strom. Je, máš aj orange a pír, rušku. Dobře, to už máte jako na to nějaký farmy, jo? Ne, to jsem našel teraz cestou. No. Máš ještě jahody. Nevím, či se to, a tu máš bambušut. Bambušut. Já to mám, to tady mám někde podlíž. A avokádo. Hej, ty vado. A rýžu. Já jsem to taky všechno našel. A ještě kokonat. Já jsem to taky všechno našel, akorát prostě říkám, že potřebuješ na to nějaký batoh, a mít jakoby... to mám taky, ale nemám šípy. Ale mám chytaj šíp. Chytaj šíp. Dívej, co mám. Au. Dává to nějaký velký damage? Ne, já jsem si vlastně... Iba ďaleko to dostřelí. Pozrej, neboj, nestrím tě. Kam mám trafiť? No daleko. LOL. A dlho sa nabíja. Já vím. Proto je to taky longbow. A tu máš bambus. Ježiš, já nepotřebuji všechno. Bambu. Ups, to jsem ti nechcel dát. Ty to jsem... Ne! Pojďem. Dobré. Dobrý. Tak i jakou ti to hitlo? Za 3. Hej. On se ještě blokoval. Nezabije mě. Dobre. Co to ta motička růžová? Pozri. Bum. Bum. No se to motičku to vypadá nejvíc. Dobre, jdeme na ty slingy. No, my jsme se s Beliarem dohodli, že že by nebylo od věci si udělat nějaký velký batoh. Já tady mám malinký, ale ten má jenom tolik místa jako jedna truhla. A velký batoh, můžeš tedy tak ukázat i u sebe, jak to dělá. Vyhledej tam big backpack. Ne, počkej, tak se to... Big? Hej, big backpack. Jo, backpack. A nevím, jakou barvu, to je jedno. Potřebuješ na to 8 tent leather. Tož jsou, a to se dělá z toho, že vypálíš Bound Leather. A Bound Leather vytvoříš tím, že použiješ dva normální ledry a vemeš na to 7 stringů, nebo... Tak, máš tam ten recept na to? Ano, už jsem tady vypal. A to se potom vypálí. A shodou náhod, jako jsme si říkali, že si někde najdem nějaký, nevím, buď to nějaký důl nebo nějaký spavner na pavouky. A když jsem tady šel pro Beliára, tak jsem tam našel trhlinu a v ní...
první opuštěný důl. Ano. Náhoda, juhu! A ještě tam bylo pár kraviček, takže potřebujeme... Pojď se nejprve vyspět. Jo, 17. Počkej. Ono stačí, když spí jeden vlastně tady, viď? Ne, nad 50%, když spí. Láhni si ještě. Láhni si ještě. Láhni si. Já už není. Jsem si na těma chtěl láhnout. Jsem si jej změnil kontrol kvůli těbe. Prostě úplně, no, my se ještě nechce stávat. Ty boty. Počkej, kde mám? Print, tak. Teraz zoom. Okej. Okay. Počkej, co mi chceš zoomovat? Ne. Pojď radši. Počkej, já jsem si... To mám žebříky okay. Někde, jo. Tady mám z těch žebříků. Tady by měly být krávy někde. Hm? Jsem si mohl vzít a rozmnožit, taky to jedno zabijeme tady, snad to bude dostatek. Aspoň na jeden batoh ty nepotřebuješ. Počkej. Ty vado. Tady jsou krávy všude. Ne. Jsem 180 na bloku smoky. Víš, že jsi chtěl vyspat asi radši ty? Vím. OK, uvidíme se za chvíli, až biliár si vzal pro věci. Biliár už je zas obnoven, teda živý znova. Vítáme vás zpět. Vítáme vás zpět. Au. Lol, ta kráva tady. Chudák. Chudák. Kůže. Jedna? Máme, no, jedna. OK, máme na jeden batoh. Muhe, hned pre mě. Oh, kolo jsem tam skočil. To dívej. Haja! Au! To dívej na mě, počkej. Počkej, no. Počkej. Ne, creeper, nemůžu, počkej. Au. Daj na mě profesionální záběr. OK. Go. OK, sem hodím. Tak ale dělej, než půjde za dalšího. A jenom... Skoro jsem to nedal. Už skončil tu šipku prostě, jenom do, tak, do půl centimetru tyho vody. Kebyže spadněm sem, tyjo. Já jsem skoro spadl na tento blok. Nevím, ale stejně prostě, jak můžeš skočit čipku do něčeho tak hlubokýho. No. Lol. Okay. Zastav tam tu vodu, prosím. Idem na to. Ups. Jenom tam hodil blok nahoru. Co je tady ty? Neuvědomil. Další creeper? Dobre, kde jsi? Mě je tam. Světlo. Mně přijde, že teďka nebo že vůbec lidi nepokládají torčky, jakoby mají tu možnost osvětlení v ruce. Já pokladám, ale je to i dost těžké s těmi shaderami, lebo nevíš kam to máš položit, kde máš světlé místo a tak. Když máš tmavé místo a tak. To jo, a tak hlavně tady asi nebudou nějaký ultra farmy. Jakže ultra farmy? No jakože... farmy na moby, že budeš prostě nějak... Jo, tady už někdo byl asi? No, tu nějak byl Fisťo, myslím. Aha. To je moje! Dáme taky to, torčka totiž. Ale všade to není osvětlené, no. Ale my potřebujeme ty stringy hlavně, no. Ale tady. Tak jdem asi dolů do toho. Do těch dolů. Dobré. Zlob. Tady to jo. Nejde? Tudy jedině. Ty si myslíš, že jsi skiller, když máš iba botičky? Tak lepší než mít růžový armor. to není nic lepší než to. Počkej, držme se při sebe, nech to video má grády. Jo. Ono se dá skákat. Počkej. Tady jsem dole, pod tebou. Co děláš? Pod tebou. Jak se snažil. Vyplavat nahoru. Stringy, kolik jich potřebujeme teda? Byla. No, tady nikdo nekope železo. To nikdo nekope stringy. Aj, láva. String.
String. String. Tady už to fakt někdo to vybral. Akorát je zajímavý, jakoby ty různý textury těch... Ty jsi tamhle. Těch cobblestone. No, že některé jsou zelené, některé modré. Slyším pavouky? Já ne. Já jsem teďka kousek dál od tebe. A tunak to je neosvětlené. OK. Zpátky od tebe. Keberem kobweb. Okay. Takže bys to měl vidět. Já vidím. Troška dost daleko. Tady by měl být. Co bojím těch pavouků? Ups. Jsi jich našel, že? Asi jo. Já se bojím, pojď se mnou. Prosím, pomoc. Kde jsi? Meli? Halo, pomoc, ne. Počkej, já se ti tam překopem. Já jsem tě ztratil, drží shift? Nedržím. Já jsem byl nad já už tebou vidím. Chvilku. Jo, tak tam nahoře u tebe by měly být. Co je? Kde jsi? Tady, počkej. Tady. Jsi prokopal. Kam se... Ty to vop... Halo? Je... Lol, už tě vidím. Dole, pode mnou. Se schovávám. Lamo. Já jsem tě chtěl zazumovat úplně. Baví tě to? Jo, jinak poznáš toto? Co? Počkej. Fistíka? Ne, toto, počkej, tam chceme dát blok, tu. Pozri na mě. Počkej. Pozri chvilku. Uvidíš, co se stane. What? Okej. Počkej. Jako, hraješ hokej nebo co? Bruslíš? Ne, něco se stane za chvíločku, ale... Nevím kedy. Vidíš? Co? Že tam sedíš? Nevidíš to? Nič mi nezmizlo. Nohy předtím. No. A tak to už na začátku. No. Ježiš. Já nevím ani jak se to dělá. No. Tak držíš grab a iba se pohybuješ. AD. A iba se pohybuje. Ačkej, můžu udělat ty. Počkej. Aha, zajímavé. Počkej, jak vysoko to jde. A to jde vlíst nahoru, jo, teďka. Jo, a dá se ještě, pozri. Tak to aj takto se dá vyjezt. Jakobyže... Počkej, ne. Takže vyskočíš vejš, jo? Yep. Hej, tamto je neosvětlené, jdeme sem se pozrieť. Ne, tam dole, co? Bacha, skeleton. Okay. Ups. To jsou... Já, on je nagrovený, na teba jdem po něm. OK. někam zmizel ten boomerang asi, teďka. Aha. Tak se na něho přišel. Bumela, bumela, co? Bumela, kde jsi? Bumela. Boomerang. Dobre. Koliko máš stringů? Teda, 16. No, já mám 14, stačí, ne? Jo, ale ještě jsem si chtěl kouknout na ty pavoučky tady dole, když už jsme tady. A počkej, stačí to? Počkej, 7. Ne. My potřebujeme 7 na jeden ledr a potřebujeme 32 jich. A tak to bude dost, no. Myslím. OK, našli jsme spawner. Aj vodu. A akorát si myslím, že to našel už někdo před náma, protože tady to bylo osvícený a ty věci tady byly, tak já nevím. A i ten minecart je tady vybraný. Tak já bych řekl, že ty věci z toho hodíme do nějaký truhly tady venku, ať to někdo když tak veme, čí to bylo. Naše.
Naše. Potřebujeme 10,24, viď, že jo? Toho. Jo. Ty truhly toho zboř a veme tam. Zbořím. Spoš je. Já nevím, jako zase dělat na tyhle velké pavouky nějaký extra farmy. Takovou extra velkou farmu se mi taky nechce. Tak Proč to vyhazuješ? provizornu. Aby jsem se mohl dát čestky. Jo. Tam jsou dva nejtygy na zemi. No. Ty jsou moje. Jeden. Jo. Ten druhý si můžeš zabrat, jak chceš. Ne. To tu něčí bylo, tak to jim nebudem brát. Myslíš, že si po to přijdu? No doufám, že jo. Jako, když už to. Ale sedlo si nechám, dobré? Bacha. Ah! Skoro jsem tě mrzkou. Mrzko, počkej. Tady to asi bych chtěl osvětlit. Když tak mi to pomáš skopat tady kousek. Jo. What? Aha, Já sem hodím všetky já myslím, věci že a jsi tam potom dal si nějak vodu. poberem. A ona tam by tekla voda ze zora sama. A tak mi to tady trochu asi předkopem a potom budeme chvilku farmit, co ty na to. Jo. Potom se pozri na mé video, mě se tu nějak Mě bugují taky, ty lol. shadery. A ty bože shadery. Jo, prostě jak to sluníčko jde nahoře, víš to, a tady. Z Pavleru. Kolik jich máš? 45 stringů mám já. Já 11. 11? Ostatné mám v truhli, myslím. Au. Jo, nosiku. Sorry. Vylízaj. No, já mám 59 už. Teraz mám úplně osvětlené. Jo no, lol. Tak to fungují shadery úplně. Tady není nikde světlo, ale je tu světlo. Počkej, já si tě oskrinujem potom. Počkej, oni se Úplně tam dobře to spavnuli vyzerá. skeletoni. Jak to? Uh-oh. Oh! Au! Oh! My jsme byli dost blízko na to, ne? Au, au! No, když jste mohli spavnout. Nevím, ale máš jeden můj kýblík. Jo, promiň. Ne, to ti neprepáčím, to je... Jinak, na čo si chcel tu vodu? No, já myslím, jako, že to budeme nějak automatizovat, takhle to úplně stačí, podle mě. A tady máš ty, víš co, Děkujem. šípy. Bacha, bacha. Keď můžem si sem dát jedno světlo. No asi jo, Tak je to. ať je trochu vidět, no. Ať vidím i já trochu. Takhle to moc asi nevadí. Já si vyfotím souřadnice. Tak jako seš takhle akční, jo, až. No. No, come at me, bro. Já už mám stack. Mám 52. To vyžíráš totiž. A, jsem lepší. Tak když tady... No, dobře, už mlčím. F. Počkej. Takže... Jo, dáš Kukni mi se na prosím ty mě. stringy? Lol, úplně přímo v břiše. Jo. Dáš mi prosím ty stringy? Všechny. Oh, pojď, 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 pojď na mě. Ani ma nehytli. Mám 9 těch bound leather. No. Jo. Teď to dám říct. OK, taku, nejsme moc matematici. Jsme se trochu přepočítali. Ne, já jsem to správně vypočítal. Já No jsem jo. vypočítal to, co si ty povedal. No a jo, já jsem to počítal na 4 batohy, kolik bychom potřebovali. Hej, uděláme se šup s batohama. Budeme prodávat batohy. Může Tak být. jako máme tady na to farmu na pavouky a Plně automatickou. plně automatickou. A už potřebujeme. Tyhle se spavnou nějak divně. To se takto osvětluje. Ne, to se osvětluje takto. Ne, takto. Takto. Dobre, můžeme jíst. No to je jedno. Dobre, po... No, čo teraz? No a teď už si uděláme jenom nějakou farmu na kravičky, na kůži. A můžeme No. prodávat. Uděláme si nějaký shop teda na spavnu potom. Už jsme mohli, Okej. veď? Rozjedem biznis. Příště třeba. Jdeme ještě po kožu.
Jo. Tady máme zatím tent leather na jednu, na jeden ruksak. Jo. A tady máš ten jeden. Už ti budu chybět na 7. 7 kůže, já tam mám možná pár krav. Pár krav, jakože krafakou. Aha. A udělali jsme si tady pěkně. Ty si F5 dvakrát, jak lezeš nahoru. Já jsem po tebe hodil všetky banány moje. Tak čau. Já si po ně musím jíst. Já mám rád banány. A udělali jsme si tady takovou, že když někdo ze serveru bude chtít. Ne, sem nemůžu, že ne? Vlastně, to už je naše. To už je naše. A budeme potom z toho dělat business. Jo. Ačkej, já mám tady něco v tom malém backpacku. Jej. Dívám. Uděláme tady cedulku. A co to napíšem? Nesahat. Napíšem tam... Ježiš, co to je za text? Pája. Nobel. Nobel budeme... No, jaký to? To je hej, dobrý, ale to je ne? dobré jméno, veď ten Nobel, víš čo? Jo. Já industries. nevím, pověz mi to. Jo. Nebo, no, počkej. Ne, ono se to vymazalo celý. Nobel. Co to je vůbec tohle? Pobočka na výrobu s batou. Já nevím. Obchod s batohy tam napíšu. Nobel vynalezl dynamit, že? Am I right? Napíšu obchod s batohy a... To napíš pěkný, tam vynalez... Dá se tam napsat ještě něco. Pěkné. Napíš tam vynalezce batohou, či vynalezce dynamito. Napíš tam vynalezce dynamito. Dobre. Teraz sa ma bojíš? Jo, práve že jo. Potom. Čo je toto? Co? Limetka, to si berem. Ja som taký úplne strašne zvedavý ze všeho. Som úplne vyukanej. Úplne, čo je tohle a čo je tohle? Dobre. Tam je kráva. Tam je kráva. Tak potřebujem už jenom 7 těch kůží a potom se ozvem. To byly dvě teďka, že jo? Dvě? Nevím, ty jsi mi jich zobral. Jo, dvě. A tady ještě další. Možná to nemusíme ani stříhat. Další dvě. Jo, možná to nemusíme ani stříhat. Mám jich 8. Lol, nemusíme to stříhat. Juhu. Jo. Na? Dobře. Tady? Dobře. Dobře. Jak se to kraftí? Počkej, tak pojď k tomu crafting table tam. Já to chci nakraftovat na no, kameru. No, jo. Já už jsem to kraftil. Ty. Já něco odhodím. Okay. Tak. Počkej, asi se najprv vyzkouším, jak se to kraftí. Jak to? Jo. Ok, tak počkej, zpívej mi k tomu, alebo něco, něco, že Alebo nevím. Dobre. Můžeš. Ty, já nevím co. Čo by se k tomu hodilo? Tudum, tudum, jsem přepísal cedulku. Tak, už si to a já kraftím. Jo. A mám jednu. Může redstone. Proč kolko, redstone? Kolko toho potřebujem? 8. Já ti tady dám pec a vypečeš si to rovnou. Který jsme nechali dole, to jednou udělám tady. Já mám 4 bound leather. Hej. Jo, my vlastně potřebujeme... Ups. Matikář. Já jsem neviděl, že na to potřebuješ dvě. Ach, dobre, no, tak si ozvem, až budeme mít kůži. OK, tak jsme zpátky, normálně jsme si to připočítali. Nafarmili jsme kůžu. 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 Byli tady má poslední. Počkej, máš jich 7? Vem si poslední. 8. Už jo. 9. 9 jich mám, 9. OK. A... jo, máš tu červenou barvu?
Přijmeš moje růži? Děkuju, ale já už mám. Si tady zasadím. A okay. Teďka dáš tu červenou doprostřed? Do jo. A budeš mít červený. Mám. Big red backpack, máš ho? Yep. Tudu. Ty, jo, tam si jenom všechny věci hned. Na chrbát, keby se to dá dát, to by bylo úžasné. Cože? Jo no. Kdyby se to dá dát na chrbát. Sakra. Teď potřebujeme, nedá se to dát jako místo chestplateu, nedá. Ach jo, ale tohle budeme manufakturovat, dáme si na to velkou výrobnu. Jo, nemáš náhodou 3 irony pro mě? Jo, na, proč? Děkujem, chcem si spravit krumpač, lebo nemám žádný, věš, a sticky? Jo, na. Dík. Lol. A v podstatě dobrý je, že můžeš mít těch backpacků víc najednou. No. To je hyper. Že mega, ultra, mega vela města. Takže přijímáme objednávky, pokud na to někdo kouká ze serveru, přijímáme objednávky. Jo, a už to máme i patentované, čiže neopakujte. Jo, a můžete si vybrat jako barvu. Jo. Napíšem to do skupiny na Skype, že si můžete. Počkej, dá se i fialová? Ne. Jo? Já jsem celou růžovou. Počkej, dá se to? To se nedá dělat. Purply. Purply. Dá se udělat... ne. Ej, ve tu máš ještě 3 sugar caney. Na. A mám 2 baťohy. Jo! Srandom. Počkej, já si musím vybrat z toho červeného. Ne, ten červený mi dej, já nechci ten růžovej. No z červeného si musím vybrat věci. Jo, takhle. Já myslím, jako, že si chceš vybrat buď ten nebo ten. Jo. Počkej, nechytaj to. Ups. No, zober to. A ty limetky mi hoď, prosím. Děkujem. Nevzal jsem si ani jednu. Ty zober. Dobrý, já jsem si vzal jednu. Děkuju, dobrý. Ne. Juhu. Tak jo. Já ti teda děkuju za výpomoc a za rozjetí Nobela. Nobela. A já děkujem a já. Tak máme aj obi dva z toho něco. Aha. A... Já mám růžovočky, čiže se mi to hodí k tomuto, no ani ne. To není růžový, tohle je fialový, to co máš teďka. Nevadí. A já nevím, podle toho jako, co jsi řekl, co chtějí za barvu a tak, tak podle toho, kdo to bude, tak budeme dávat cenu jednotlivě. Takže jo, potom. Lidem. Jo, jinak. Co děláš? Co to? Proč je tam? Co? A teraz tam zasadíš iba rýžu, máš rýžu? Ne, jak jsi to udělal? Dvakrát klikneš tou motičkou a takto si zasadíš rýžu. Aha. A potom na to dáš iba kýbl s vodou. OK. Ty rýž. Sa můžeš kúpať. Děkuju za vanu, děkuju. Počkej, já si lahnem, ale počkej, já to asi nezvládnem. Ne, počkej, já jsem tě chtěl ukázat. No. Pojď sem nahoru ještě. S boomerangem, co by mělo jít eventuálně. A jestli to jít někam... tady je strašně moc tý trávy, ne. Jo, počkej. Tekačka. Počkej, dívej. No. Tak. A. Zase se někde asi, co? Nevím, ale kde. Ne! Ne! Nevím, kde se zasekl. Jaj. Ups. Jo. Jo, kde je? Máš ho, půjč mi ho ještě. Au. Že půjč mi ho a je tvoj. Dobře, tak já tě opak vrátím. Ne, já nechcem. Jej. Toto? A potom prostě. Ne, já jsem ho chytil. Jakoby on je takový bug v té hře, prostě takhle běžíš a jdeš jakoby na stranu a on se ti vrací pořád sem a tam, vidíš to? No. Tak to je všechno. Každé, já to chcem zkusit. Hore. Musíš jakoby mu uhnout, no. Ups, to je šlo moc rychle. Ne, můžeš mu uhnout dřív, klidně. On se bude točit pořád kolem tebe. Počkej, ještě raz. Jako kdybys byl střed vesmíru pro něj. Akorát
To se to nesmí zaseknout o něco, no. Tak počkej, já to hodím takto dolů. To pek... No, nekašlem na to. OK, děkuju. Měj se. Čau, čau. Počkej. Už jsi vyhnul? Jo, vyhnul. Ale zaseklo se to ale někde, ne? Jo, nevadí. Okay. Měj se. Dobre, tak. Děkuju. Příště zase vyrobíme nějaký batohy. Ups. OK. Bye bye. Čau, čau.